Ahoj, my vám dneska s Bětuškou ukážeme, jak se správně odličovat. Tady mám asistentku. Tak Bětuško, vyplázně tam na ně jazyk. Super. Potřebujeme na to odličovač očí, dvousložkový a bavlněný tamponky odličovací. Bavlněný, protože dobře sajou, dobře rozprostřou tu tekutinu a jsou příjemný na oči. Nanesu, já nevím, jestli to vidět, no prostě trochu toho odličovače. A teď kouzlo toho je to přidržet chvíli na tom oku. Ten odličovač se skamarádí s tím líčením, třeba nevím, 10 vteřin, a to líčení s ním pak chce spíš odejít. Tak, řekněme, že mám 10 vteřin, stáhnu směrem dolů. Tak, tohle mi tam se ocitlo, tohle mám jedno, tohle mám druhý, samozřejmě to ještě není hotový, jo. Většina z nás dělá tu chybu, že tahá to odličování směrem ven. Mělo by se to správně dělat dovnitř a dolů. Dovnitř a dolů. Tak, s tímhletím směrem. Takhle kroužím. Pak, většina z nás zase má pocit, že už takhle má jako hotový. Jo, tak si ke mně hační, pojď. Tužka nám pomůže. Je potřeba to vydrbat takhle tímhletím cípem přeloženým. Mezi těma řasama, což s tímhle odličovačem si to můžete dovolit, protože on vůbec nekouše, je příjemný, můžou ho lidi, co nosí čočky, můžete se odličovat i s čočkama a odličí to i, když máte nalepovací řasy řasu na řasu, tak ono to nerozleptá to lepidlo, protože v tom není žádný olej, je to úplně nemastný. Pak si ještě stáhnu obočí a mám hotovo. Ani mezi řasama by vám neměla zůstat žádný smetí, protože na tom smetí, když vám tam zůstanou zbytky toho líčení, tak se na tom pak chodí pást roztočí. Jako Bětuška. A teďko se namažu, nechám si teda to jedno oko na potom. Dávám si oční krém proti stárnutí z řady Time Wise 3D, nanáším to prostředníčkem, takový nejpitomnější prst na lidský ruce, on netlačí, proto se to dělá. A dělám kroužky po směru růstu obočí. Nedávám to vůbec na víčko si kvalitní oční krém sleze sám. Takže dělám kolečka. A protože to chci mít pořádný, zítra mi bude 40, tak potřebuji podpořit. Tak si dám ještě oční krém z řady Repair, taky do druhé vrstvy. A ještě tadyhle s tou pacičkou si to tady takhle pohladím. Ono to krásně chladí a je to boží. A vlastně tím směrem, jak to kroužíte, tak říkáte tomu tím vrázkám případným tady zales, zales. A zároveň ten prsteníček, pak si zkuste, který to je, ten je úplně pitomý prst, on netlačí. A na oční okolí se nesmí tlačit. A vy si tímhletím děláte lymfatickou masáž očního okolí, takže je to i proti otokům. No a na závěr, Bětuško, si dáme báječný věci. To je placička gelová proti otokům. A Bětuška mi potom určitě ráda pomůže tu druhou vyndat sama, viď? Takováhle, takhle si tady dávám takovou gelovou placku. Takhle si to tady lípnu. To by asi 30 nějakých kytek. Ano, to krásně odendává otoky. Únavu. Projasňuje to. Prostě je to boží. Tak jo, teď si půjdu dělat to druhý oko. Mějte se pěkně, dobrou noc.